Tak ahojte, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to nahrávám po delší pauze, takže se na to moc těším a rozhodla jsem se, že to dnešní video bude o takových nejčastějších a největších chybách, které vlastně vidím na té vaší cestě ke zdraví, a uvědomila jsem si, že ty stejné chyby jsem vlastně dělala i já sama. A tím, že to takhle jako vidím teď i u vás a vlastně s odstupem času to vidím i u sebe, nebo vím, že jsem to dělala, tak jsem se rozhodla, že by bylo fajn udělat tady to video, abych vám pomohla na té vaší cestě ke zdraví. Věřím tomu, že když se v tom videu uvidíte, může vás to krásně navést na tu správnou cestu, může vám to ušetřit spoustu času na té vaší cestě ke zdraví. A cítím, že tohle video má obrovský smysl a mluvit o tom tématu. Jo, takže já jsem to nazvala nejčastější a největší chyby na cestě ke zdraví. Mám tady poznámky, takže budu zase koukat dolů, tak se nedivte, že chvilkama nekoukám na vás, ale koukám do papíru. No a já myslím, že můžu začít. Takže dneska budu mluvit o těch nejčastějších chybách, které mi bránily v tom mém uzdravení na té mojí cestě. Ta cesta k tomu zdraví, je to nějaký vývoj, je to nějaká cesta a samozřejmě já sama jsem ty chyby dělala, tehdy jsem to neviděla, ale teďka opravdu s tím odstupem času to vnímám, že to byla jedna z těch největších chyb, která mě nějakým způsobem brzdila, která vytvářela na mě nějaký tlak, stres, a tím, že podobný příběh vlastně slyším vždycky i u vás, tak jsem si řekla, OK, fajn, asi by se o tom mělo více mluvit, ať tam máte to uvědomění. Tak, podívám se, co tady mám. A já si myslím, že rovnou můžu přejít ke konkrétním příkladům těch největších chyb, které jsem já dělala na té mojí cestě ke zdraví. Taková jedna úplně největší chyba, kterou jsem dělala hned po diagnóze endometrióza, když jsem začala hledat ty možnosti toho uzdravení, tak to byla slepá víra v doplňky stravy. Já si pamatuju, že když jsem měla svoji úplně první konzultaci ohledně endometriózy, tak jsem došla dom a první, co jsem udělala, sedla jsem k počítači a začala jsem okamžitě objednávat doporučené doplňky stravy. A všechny možné doplňky stravy, které jsem dočetla se na internetu v příbězích žen, že jim to prostě pomohlo. Takže následovalo objednávání třeba nějakých 5-6 doplňků stravy za nemalé peníze, kdy ten nákup opravdu byl za několik tisíc, a vlastně ta největší chyba byla v tom, že já jsem si to kupovala s tím, tohle mě uzdraví. Já když budu užívat tyhle doplňky stravy, zmizne ložisko endometriózy, nebudu mít bolestivou menstruaci. A co je na tom špatně? Špatně na tom je to, že já jsem zase předávala tu zodpovědnost za své zdraví do těch vnějších podnětů, jo? Místo toho, abych věřila já sama sobě, že to dokážu a že se uzdravím, tak já jsem dala slepou víru a zodpovědnost do těch doplňků stravy s tím, že tohle mě určitě vyléčí, tohle mě uzdraví. Jo, podívám se, co tady mám. Vlastně jsem si jako fakt neuvědomovala, že předávám tu odpovědnost za to svoje zdraví zas jako někomu a něčemu z toho vnějška. Jo. Nebude se to líbit spoustě lidem, to, co teď řeknu, a já už jsem na to zvykla v těch mých videích, že spoustu lidí tím jako nasírám, ale hele, pojďme si nalít čistého vína. Jo, jak se říká, to, že investujete několik tisíc do bylinek, bylinkových preparátů, do různých zelených prostě šťáv, jo, a všemožných doplňků stravy, pojďme si to říct na rovinu, tohle vás nevyléčí. A proč? Protože pokud žena má ve svém těle nějakou hlubokou příčinu, která jí způsobuje endometriózu, záněty, myomy, cysty, bolestivou menstruaci, a ta příčina je v uložených emocích v těle, často právě v děloze, na vaječníkách, a dále v různých jako negativních přesvědčeních uložené tady v tom podvědomí, ale i různě na těle, tak vy si opravdu myslíte, že to rozpustí heřmánek?
Vy si opravdu myslíte, že když budete každý den pít zelený ječmen, že se díky tomu zbavíte svých emocí, které máte několik let zažrané v té děloze? Jo, a já vím, že to nechcete slyšet, protože ono je přece jednodušší uvěřit tomu, že když spolíkám nějaké prášky, léky, tak se díky tomu uzdravím. No jasný, zní to jednoduše, že? Ale kdyby to bylo tak jednoduché, tak proč tolik žen má stále tolik problémů? Proč stále za mnou chodí ženy s tím, já už jsem zkusila všechno možné a mě nic nepomáhá? No protože tady ty věci neřeší vaši kořenovou skutečnou příčinu. Nejde to do toho jádra toho problému. Ono to může třeba pracovat s těmi důsledky, jo? A možná ať to nevyzní blbě. Já nemám nic proti doplňkům stravy. Sama něco třeba užívám dlouhodobě, pokud vím, že je to opravdu dobré a kvalitní. Jo, ale už jenom ten název, doplněk stravy. Jo, berte to jako nějakou podpůrnou možnost na té vaší cestě, ale určitě vás to nespasí. Jo, takže důležitý prostě, rozumíte, co tím asi chci říct, jo? Tak, já si myslím, že to hlavní tady zaznělo a možná mě jenom teď ještě napadlo k tomu říct takovou moji zkušenost. Já když jsem začala hodně na začátku té mojí cesty sdílet otevřeně ty mé nějaké jako myšlenky, jo, co mě pomáhalo a začala jsem vlastně dělat tady tu práci. Mně často chodilo do zpráv nabídky na různé spolupráce a bylo to více nejmenovaných vlastně značek firem, které se právě zabývají různými doplňky stravy. A mě vždycky fascinovalo, jakým stylem se mě to ty obchodáci snaží jako nabízet. Jo, oni mi prostě třeba napsali zprávu, dobrý den, vidím, že se zabýváte tady ženským zdravím, mohla byste prostě s námi spolupracovat a nabízet třeba ženám takový a takový preparát, díky kterému se jim podaří otěhotnět, díky kterému se zbaví jako bolesti jako od menstruace. A já jsem se vždycky na to podívala, teď jsem si třeba přečetla to složení, že? Protože vlastně mám farmaceutické vzdělání, pracovala jsem dlouhodobě v lékárně, takže jsem si to jako přečetla, jo, a teď tam prostě vidíte třeba ten, a nevím, vitamin C, magnésko, omegu, heřmánek, jo, a oni vám jako slibují, že díky tomu otěhotníte. Oni vám slibují, že díky tomu vám zmizne ložisko endometriózy a zbavíte se dlouhodobých bolestí. To je za mě tak odporný biznis a já s tím vůbec nesouzním a jako fakt nebuďte naivní a uvědomte si, že jediný člověk, který rozhoduje o vašem zdraví, jste vy sami. Není to váš lékař, není to váš partner, není to člověk z lékárny, není to váš rodič, jo? Pouze vy sami rozhodujete o tom, jestli se dokážete uzdravit a zbavit se svých potíží, anebo ne. Protože ty příčiny těch potíží jsou tady, ve vás. Jo? Takže jenom vy sami si můžete opravdu pomoci. Tak. Jsem zase trošku odběhla, jdeme dál. Jo? Druhý nejčastější problém nebo chybu, kterou vnímám na té cestě ke zdraví, slychávám to od vás, od mých klientek, ale hlavně se v tom brutálně vidím, a to je zkoušení všeho možného. Jo, taková ta cesta, pokus omyl, bez jasného záměru. Vysvětlím na mě, já když jsem tam měla tu diagnózu té endometriózy, šup, zhroutil se mi svět, teď jsem začala objednávat ty doplňky stravy a řekla jsem si, fajn. Když se dokázaly uzdravit ženy, proč bych to sakra nedokázala i já? A začala jsem hledat ty možnosti. Začala jsem dohledávat všude možně, na internetu, v knížkách, podcastách, od žen, co mají osobní zkušenost, tak jsem hledala informace. Jo, a teď jsem si tam někde přečetla na skupině endometrióza na Facebooku, jak nějaká paní psala, mně pomohlo to a to. Šup, rychle, šla jsem se na to podívat, hned jsem si to objednala. Pak jsem si zase přečetla, že někomu pomohlo tamto. Jo, takže šup, rychle, zase. A vlastně jsem došla do bodu,
kdy já jsem teda denně políkala několik prášků doplňku stravy, pila jsem neustále nějaké bylinkové čaje, dělala jsem si bylinné napářky, každý den jsem poslouchala nějaké podcasty o ženském zdraví. Když ne podcast, tak jsem četla knížky na tato téma, do toho ještě prostě změna stravy a teď to začalo. Jo, tam spolupráce prostě s nějakou koučkou ohledně tady toho tématu, pak jsem docházela na vlastně alternativní terapie, takže jsem docházela taky k jedné paní, která se věnovala taky energiím a práci tady s tím. Pak jsem vlastně docházela na rodové, jak se to jmenuje, rodinné konstelace a měla jsem těch metod, fakt jsem jako všechno možný zkoušela, jo. A došlo to do stavu, kdy já už jsem z toho byla jako ve stresu, jo, že já jsem si ten tlak a výkon udělala sama na sebe. Já jsem se tak moc chtěla uzdravit a zbavit se bolestí, že jsem tak moc dělala všechno pro to, abych byla zdravá, ale on to bylo tak trošku jako kontraproduktivní, jo, že najednou jsem z toho byla unavená, vyčerpaná, frustrovaná, protože jsem neviděla ty výsledky, jo, takže můj běžný den vypadal tím stylem, že já jsem šla do práce, tam jsem si vařila v práci různé prostě bylinky, jedla jsem doplňky stravy, teď jsem přišla dom, jo, rychle zacvičit si cviky na pánevní dno, protože tam někde jsem se dočetla, že to někomu pomohlo, jo, takže rychle si zacvičit, pak si třeba uvařit nějaké jídlo bez lepku, bez mléčného, protože endodieta, že jo, taky se doporučuje. Pak prostě si podělat třeba nějaké jako věci doma, šup rychle, abych si stihla ještě dneska poslechnout podcast nebo přečíst aspoň 3 stránky v knižce, jo. Do toho šup rychle ještě musím meditovat, musím ještě vlastně vizualizovat a honem, ať to stíhám, protože v 7 hodin už jsem třeba měla online konzultaci s koučkou, jo. A takhle jsem každý den jela, až prostě jsem byla v takovém úplně tlaku, jo. A teď, co je ta největší chyba tady na tomhle tom příkladě? No, problém je v tom, že já jsem zkoušela všechno možné, protože jsem si myslela, když tohle někomu pomohlo, pomůže to i mně. A já jsem vlastně slepě zkoušela různé metody takovou tou cestou pokus omyl a vlastně ono mě to nepomáhalo. Jo, já jsem třeba rok valila v takovém režimu a já jsem rok měla furt stejné bolesti a nepřicházela žádná úleva. A pak docházela taková ta frustrace, že jo, a to nemá cenu a to nefunguje a prostě ta depka a tady toto a všechno je na hovno a hroutil se mi prostě celý jako svět. A já jsem si vlastně až s postupem času uvědomila a i tím, že teď pomáhám vlastně těm ženám, že ten hlavní důvod, proč mi tohle nefungovalo, bylo, že já jsem slepě něco zkoušela. Ale mně tam chybělo to hlavní. Mně tam chybělo to pochopení toho, proč mám bolesti, proč mám ložisko endometriózy, proč jsem z toho tak vyřízená, proč vlastně ta nemoc vstoupila do mého života. Co mi to tělo tím chce říct, že mě každý měsíc vypne na 7 dní brutálními bolestmi. Jo? Já jsem tam neměla pochopení té příčiny. Jasně, já jsem se dozvěděla tam psychosomatika endometriózy, jo, odmítání ženství, absence sebelásky, takže jsem si zase nakoupila nějaký kurzy na sebelásku, jo, a prostě, ale furt mi unikala ta příčina. Jo, ono je sice fajn, že jsem makala na vztahu sama k sobě na tématu sebelásky, ale zase to bylo takový to, že jsem to nějakým způsobem budovala, ale mě furt chybělo to hlavní uvědomění, proč mám ty problémy. Jo, a co tím chci říct? Vy, když neznáte tu skutečnou kořenovou příčinu vašich potíží, to jádro toho problému, což je právě nějaká ta emoce, to přesvědčení, a vždycky je toho víc, že jo, není to jedna emoce, není to jedno přesvědčení, tak vy vlastně zkoušíte všechno možný, ale tady ty ostatní terapeutické metody, různé doplňky stravy, jo, a tady ty věci, to nepracuje s tou vaší kořenovou příčinou. A to je ten důvod, proč vám to nepomáhá. To je ten důvod, proč za mnou ženy chodí s tím, že už jsem zkusila všechno možné a mě to nepomohlo. A nebo se to třeba na chvilku zlepšilo, jo, ale pak se to zase vrátilo do starých kolejí. Tak to je to, že většina tady těch alternativních
terapeutických metod, meditace, jo, všechno možný. Ono to většinou pracuje jenom s tím důsledkem. Jo, dám příklad. Já osobně meditace miluji, tvořím je pro svoje klientky, ale tvořím je tak, aby to mělo smysl. A teď vám to vysvětlím. Pokud žena, jak bych to řekla, má na hovno vztah sama k sobě, opravdu si sama sebe neváží a odráží se jí to i v těch vztazích s těma chlapama třeba, tak když ta žena si zajde na kakaovou ceremonii, jo, bude si dělat meditaci a bude si říkat vážím si sama sebe, jsem zdravá, tak to prostě nefunguje. Proč? Protože ona si sama sebe neváží a tady ta metoda pracuje jenom s tím důsledkem. To znamená, že OK, problém je, neváží si sama sebe, takže jdem dělat něco pro to, aby si sama sebe vážila. Jo, takže se snažíme přeprogramovat to podvědomí na to, aby se třeba měla ráda a tedy. No jenže to nefunguje, protože aby tohle fungovalo, je první potřeba najít tady v tom podvědomí to přesvědčení a tu situaci, která způsobila to, že ta žena si sama sebe neváží. Až se odstraní tady ta příčina, která způsobuje to, že ta žena o sobě nějak přemýšlí, nějak se chová, potom, až se odstraní tady ten bordel, tak potom vlastně všechny tady ty ostatní metody můžou mít nějaký pozitivní vliv. Jo, protože potom, OK, má smysl, že učíme to naše podvědomí, ten náš mozek, jinému způsobu přemýšlení. Pak ti to fungovat bude, jo? Ale až odstraníš ty příčiny a vyhodíš ten bordel ze svého těla a z toho podvědomí. Jo, a zase jsme u toho. Vím, že to se prostě neposlouchá dobře, ale taková je prostě realita. Jo? Pokud žena nemá opravdu hluboké pochopení, uvědomění a takové to přiznání té pravdy sama k sobě, o tom, co cítí, jak se chová, jak žije, co ji v minulosti poznamenalo. Jo? Takže pokud nemá fakt takové to přiznání té pravdy a to pochopení toho, aha, tohle je vlastně ta kořenová příčina mých potíží, aha, tyhle problémy mě vedou k té změně, tak pokud tam tohle chybí, tak často těžko jde k tomu úplnému uzdravení. Jo, za mě pro to uzdravení je opravdu potřeba pochopení toho, proč mi ta nemoc přišla do života, proč mám ty problémy a až to pochopím, tak pak s tím můžu pracovat. Jo, takže slepé zkoušení všeho možného nikam nevede a chybí ti to hlavní, chybí ti to jádro a pochopení toho, proč máš ty problémy. Jo, a ty třeba možná tušíš nebo víš, OK, jsem ve stresu, jsem v mužské energii, jo, odmítám to ženství, protože jsem to tam někde dočetla, slyšela, ale záleží, jo, furt je to takový nějaký jako, jak bych to řekla, nadpis, nějaký obecný nadpis, ale ty potřebuješ ten podnadpis. Jo, a to má každá žena jiná. Každá žena si tady a v tom těle a v tom lůně nese s sebou jiná přesvědčení, jiné emoce, které vlastně způsobují ty její potíže. Jo. To takový jako další nějaký, nevím, jestli to nazývat problém, ale to už jsem tak jako zmiňovala u té jedničky. Mám tady napsaný frustrace, přetížení, vyčerpání. Protože když ty ženy právě rozjedou takovou cestu, jakou jsem rozjela já, že zkouší všechno možné, dělají všechno pro to, aby teda byly zdravé, protože oni opravdu touží po tom uzdravení, touží po té úlevě od těch bolestí, po tom normálním životě, tak když oni vlastně se takhle strašně ženou za tím výsledkem a pak právě zkouší ten pokus, omyl a všechno možné, ale chybí tam to jádro té podstaty, tak právě dochází k tomu, že ty výsledky úplně nejsou. A ty ženy bývají potom teda frustrované. Tyjo, já už tady 4 měsíce držím endodietu, používám bylinky, začala jsem cvičit jogu, ale já mám sakra furt bolesti.
já se furt jako nemůžu fungovat. Nebo taky často slýchávám, já beru doplňky stravy, už jsem teda byla i u psycholožky, nebo už jsem jako vyzkoušela i nějakou alternativní metodu, ale já nevidím úlevu. Já stále mám ty potíže. Mně stejně každý měsíc ta menstruace vypne. Zase mám zánět, jo? Zase další prohlídka a doktor mi sdělil, že mám stále cystu, nebo že útvar je větší, jo? A vlastně nemají ty výsledky i přesto, že proto něco dělají. A v tuhle chvíli ty ženy začínají ztrácet tu víru. Víru v sebe, že to dokážou, víru v to, že to uzdravení je možné, jo? A přestávají vlastně věřit sami sobě. A to je sakra velký problém, protože pokud nevěříte sami sobě a nemáte tam tady takovou tu víru v to, je to možné a já to jednoho dne dokážu, tak pak těžko toho dokážete, jo? A to je zase jako téma, takový jako široký téma, klidně na jedno video zvlášť. Každopádně jsem jenom chtěla říct, že ta víra v sebe a v to, že to uzdravení je možné, je opravdu základ. A tím, že vidím, že ty ženy opravdu tu víru nemají, tak já jsem se rozhodla, že udělám takovej, nevím jak to nazvat, kurz, program. Bude to něco jak taková menší terapie, kterou si budete moct udělat sami z domu, abyste vlastně se zbavili veškerých jako přesvědčení a strachu, které vám blokují, kazí tu víru v to, že to dokážete a v sebe. Jo, ale tohle mám momentálně rozpracované, ale až to bude hotové, tak vám dám určitě vědět. No, tak a pak tady mám poznámku, víru, střídala zoufalost, pochyby, srovnávání, jo. Tam ta žena to dokázala, proč já ne, proč já rok na sobě pracuju a furt mám bolesti a tam někdo píše, že se mu ulevilo, jo. A už prostě se to potom začalo jako komolit, ale já jsem naštěstí furt měla takovou tu intuici. Něco ve mně mi stále říkalo, nevzdávej to. Nevzdávej to, prostě běž a toho jsem se držela. A samozřejmě byly výkyvy nálad, že jo, byly debky, byly období, časy, kdy jsem to chtěla vzdát a říkala jsem si, má to, pane bože, cenu, nemám se na to už vysrat, když prostě nevidím ty výsledky, ale tady ten hlásek říkal, ne, nevzdávej to. Furt jsem měla tu víru v to, že přece, když to dokázali ostatní ženy, tak to musí jít, já to musím dokázat taky. Jo, a kdy nastala taková ta hlavní změna, kdy se začaly, jak já říkám, lámat ty ledy, kdy jsem začínala vnímat tu úlevu v tom, jak se cítím, že se cítím lépe ve svém těle, ty bolesti začaly slábnout, už netrvaly 7 dní, ale 6, 5, jo, pak prostě už jenom 4, pak jenom 3 a tak se to postupně začalo vlastně jako lepšit, ale nejenom v projevech toho fyzického těla, ale hlavně v té psychice. Jo, tak ta největší změna právě nastala v momentě, kdy já jsem se vysrala na všechny tady ty pokusy, cesta omyl, zkoušení všeho možného a pochopila jsem, že ta cesta k tomu opravdému uzdravení začíná tady. Jo? Já jsem pochopila, že vlastně ty odpovědi na ty otázky, proč mám bolesti, co mám udělat pro to, aby zmizely, mám já v sobě. A začala jsem vlastně opravdu pracovat s těmi kořenovými příčinami, kterých bylo spousta. Byly to různé negativní vzorce myšlení tady uložené, byly to různé traumata z dětství, ze vztahů, což se projevilo uloženou emocí v děloze, v těle, kdy samozřejmě to, že v sobě máme tu minulou nějakou škaredou zkušenost uloženou, se právě projevovalo v tom, že jsem se třeba k sobě chovala špatně, myslela jsem o sobě negativně, jo, a to už je ta psychosomatická příčina, to už je prostě ten nedostatek absence té sebelásky, sebeúcty. A v momentě, kdy já jsem začala uzdravovat tady ty kořenové příčiny, tak se začalo uzdravovat to fyzické tělo, ta duše a ta psychika se začala dávat dokupy. Jo, podívám se, co tady mám. Teď ještě, co tak jako cítím, co mám říct, tak já když řeknu traumata,
tak pozoruji a vnímám, a i to teďka vnímám, jak o tom mluvím, že spousta z vás si třeba říká, a to mě se netýká, já žádné trauma nemám, ježiši. To je tak škaredá iluze, kterou jako máme. A proč? Já bych chtěla říct, že když se řekne trauma, tak trauma neznamená zneužití, znásilnění, jo, a hned tady to. Lidi si totiž pod tím představí právě zneužití, znásilnění a takový ty velké věci, jo, ale trauma je jakákoliv silná negativní emoce, která nás nějakým způsobem hodně ovlivní. Nedokážeme ji prožít naplno, ta emoce se nám usadí v těle a už ten následek je takovej, že nás celý ten život ovlivňuje, dokud my si to neuvědomíme a neuzdravíme tu situaci v sobě. Jo, úplně jednoduchý příklad, který vidím na terapii. Ježíš, počkejte, teď musím něco rychle, ať furt nemluvím o té sebelásce, ať vám tam hodím nějaký jiný příklad. Taková nejčastější taky psychosomatická příčina je odmítání ženství. Co to znamená? Jo? Znamená to, že třeba žena jako malá si prožije nějakou, no, jako dítě si prožije nějakou prostě nehezkou situaci, kdy je třeba svědkem toho, že se rodiče nějak hodně hádají, nebo se jí třeba něco stane ve školce a teď má fakt jako silné emoce, pláče, bojí se, je z toho špatná, jo, a prostě, že jo, takový ten blud, který panuje tady tou společností, je, že pláč je špatný, takový to, jo, co říkají často naši rodiče, když vidí plakat dítě, neplakej, nemáš důvod plakat, jo, a vlastně tím v nás zabíjí ty emoce. Takže si vemte, že máte teda nějakou 4letou holčičku, která byla svědkem něčeho a vyvolalo to v ní strašně silné emoce. Třeba teda vidí, že ty rodiče se hádají, teď si myslí, že je to kvůli ní, protože tomu vlastně nerozumí, jo, teď tam má tu silnou emoci třeba strachu o sebe, jo, a teď prostě slyší, neplakej, nemáš důvod plakat, nic se neděje, ale děje. To dítě má silné emoce a potřebuje si je prožít. Ale tím, že my je v ní takhle nějakým způsobem udupeme, tak ta emoce se neprojeví naplno a uloží se v tom těle. Ta vzpomínka se nám uloží tady do toho podvědomí a na základě této situace třeba té holčičce vznikne přesvědčení, pláč je slabost, emoce je slabost, nemám plakat, je to špatný, projevovat emoce je špatný, jo? A to má za následek to, že třeba v průběhu toho dospívání a i toho dospělého života, kdykoliv prostě se jí třeba chce plakat, jo, něco prožije, tak vlastně ona si nedovolí tu emoci prožít. Jo, takže šup má za sebou prostě nějaký rozchod, jednou, dvakrát si pobrečí, ale nedovolí si úplně fakt jako naplno prožít ten smutek, tu bolest, jo. A protože vlastně má tady to přesvědčení, že prožívat emoce je slabost a ona přece nechce být slabá, tak to v sobě udupe a to vlastně znamená, že tam se v tom těle kumulují ty emoce. Jo? Představte si to jako odpadkový koš. A jedného dne je prostě plný, šup, přeteče to, jo, a prostě začne se to projevovat v nějaké bolestivé menstruace, v nějaké ty cysty, začne se to projevovat na tom fyzickém těle. Jo? A když ta žena vlastně si zvědomí třeba tady tu situaci a propustí se, uzdraví se tady to negativní přesvědčení, ta situace, tak aby když si na to vzpomene, tak už to v ní nevyvolávalo silné negativní emoce a byl tam nějaký takový jako neutrální postoj, tak v tu chvíli vlastně už tady ta vzpomínka a tady to přesvědčení nemusí vlastně ovlivňovat, jo? Takže teď jsem se do toho trošku zamotala, ale doufám, že chápete, co jsem tím chtěla říct, jo? Chtěla jsem tím vlastně říct, že i tohle může být nějaká traumatizující zkušenost, jo? Takže opravdu trauma máme každý, jo? Každý si z toho dětství, dospívání, dospělosti v sobě něco neseme,
co nás nějakým způsobem negativně ovlivňuje. A to, že my si to nepřiznáváme a říkáme si, tohle se nás netýká, to není moje cesta, to nejsem já to přece nemám, však já jsem měla v pohodě dětství, já nic nemůžu mít, no tak to je největší sračka, ale lžete sami sobě. Jo, a když lžete sami sobě a nepřiznáváte si tu pravdu, tak pak se vám těžko budou otvírat ty cesty k tomu uzdravení. Takže jestli bych vám něco poradila, tak je to vykašlat se na zkoušení všeho možného, co jste tam slyšeli, že někomu něco pomohlo, jo, prostě pokus omyl, a pokud už fakt máte jako plné zuby vyhazování x tisícovek do různých nefunkčních metod, doplňků stravy a už jste z toho fakt jako, já bych řekla, unavení, nasraní a zoufalí, tak já mám pro vás řešení. A to řešení je mnou vymyšlená jedinečná terapie Luna, na kterou jsem fakt sakra pyšná, protože tady ta terapie má nádherné výsledky. Mám klientky, kterým se nedařilo otěhotnět, podařilo se to. Mám klientky, kterým hrozila operace, odebrání vejcovodů, vaječníků, měli každodenní bolesti. Jo, došlo to do stavu, kdy vymizely každodenní bolesti, ložiska endometriózy jsou menší, operace není nutná. Mám klientky, které tady 10 let žili s extrémně bolestivou menstruací a prostě díky té mojí metodě šup, najednou bolesti nejsou, jo. Vymizení cysty, kdy máme i potvrzení od gynekologů nebo od gynekologa, klientka, kdy opravdu na ultrazvuku žádná cysta, žádné ložisko endometriózy a že tam sakra bylo a teď tam není, to je prostě, to je nádherný. To jsou tak úžasné výsledky ale proč ty výsledky jsou? Protože ty ženy měly odvahu se podívat sami do sebe. Ty ženy za mnou přišly odhodlané s tím, že Míšo, já se chci uzdravit. Co mám pro to sakra udělat? Jo, tam byla ta víra v to, když to dokázali ostatní, když to dokázala ty, mi často říkali, tak to přece je možné i pro mě. Jo, a já už jsem byla pouze nějaký průvodce těm ženám. Já vlastně i ta terapie, já jsem na té terapii nějaký váš průvodce, který vám pomáhá zvědomovat ty příčiny, ale stejně ten úspěch záleží na vás. Pokud vy si to opravdu přiznáte, pokud si přiznáte to, co tam je, jak o sobě přemýšlíte, jak se k sobě chováte, jo. Takže tím chci říct, že opravdu ty odpovědi na to, co máte udělat pro to uzdravení, máte opravdu v sobě, jo. Já nejsem zodpovědná za vaše uzdravení, já jsem tady pouze v roli terapeuta, který vás vede, který vám ukazuje tu cestu, který vám pomáhá vidět a nacházet ty odpovědi v sobě. A když se tohle spojí, jo, a vy tam fakt máte to pochopení té příčiny, tak právě pak ty ženy mají ty nádherné výsledky, jo. Co bych vám o tom řekla? Proč je ta metoda tak jedinečná? Proč je tak úžasná? Protože já vás krok po kroku vedu ke komplexnímu přístupu. To znamená, že já vám pomáhám zvědomovat a rozpouštět ty příčiny z vašeho podvědomí, z emocí a z těla, jo? Ale hlavně z toho lůna, z té oblasti toho lůna, kde tam vlastně sídlí ty problémy těch vašich potíží. A opravdu je to ta terapie Luna, je to příjemný, bezpečný proces, vůbec se nemusíte bát, vždycky ke každé ženě přistupuju individuálně, opravdu na míru, protože každá z vás má jiné ty příčiny, neexistuje jeden univerzální návod pro každého. A pokud vám někdo slibuje, že když si vyzkoušíte toto a toto, tak se uzdravíte, tak tomu prosím vás nevěřte. Protože každá z vás jste jiná a opravdu ke každé z vás je potřeba přistupovat individuálně. Každá z vás máte svoje příčiny problémů. Každá z vás jste si zažila něco jiného, co utváří to, proč ty problémy máte. Proto já vlastně k každé ženě přistupuju, individuálně a každou ženu ta terapie, posune nějakým jiným způsobem. Takovým, který je zrovna pro ňu ten vhodný.
Jo? Abyste měli nějaký, jak to říct, představu, jak to probíhá, protože často se mě ptáte, jak to probíhá, co si pod tím mám představit. Tak, jak už jsem říkala, je to bezpečný proces, kterým já vás provedu. Když ta žena za mnou přijde, tak my jako první se pobavíme o té její aktuální situaci, co ji trápí, jaké má ty problémy a stanovíme si nějaké ty záměry, nebo ona si stanoví záměry na to svoje zdraví, čeho chce dosáhnout. Potom vlastně, takže dám příklad třeba zdravá menstruace bez bolesti, nebo prostě fakt to zdravé lůno. A ta žena ví, že pod tím zdravým lůnem znamená to, že ju nebolí intimností, že není unavená, nemá bolestí a td. No a potom je druhý krok, kdy já vám pomůžu zvědomit vaše limitující přesvědčení a vaše strachy, které vám vlastně brání tomu procesu, jo? Pokud vy mi řeknete, chci být zdravá, ale vlastně nevěříte tomu, že je to možné, protože tady se vám do hlavy uložilo to, že doktor vám řekl, že to není možné, tak pokud tam to přesvědčení máte, tak vás to bude brzdit, jo? Takže potom dochází k tomu, že já vám pomáhám zvědomit a propustit tady ty bloky, ty přesvědčení, které vás brzdí na té vaší cestě a mohly by komplikovat proces té terapie. Jo? Potom dochází k té nejdůležitější části, to je, kdy ta žena si lehne, já jí položím ruce na podbříšek a už začínám vlastně skrze mé schopnosti vlastně vidět, jaké emoce a přesvědčení má uložené v tom lůně. A já vám pokládám takové otázky, aby vy jste si dokázali zvědomit ty příčiny a já vám je následně mohla rozpustit. Jo, takže pak dochází k tomu hlavnímu, což je zvědomování a rozpouštění těch příčin v tom těle, což jsou ty emoce, přesvědčení, traumata a různé bloky. V průběhu toho vlastně skrze mé léčitelské schopnosti vám pouštím dolů na energii lásky a světla, která způsobuje to, že vlastně dochází k harmonizaci toho lůna tím, že my odstraňujeme ty příčiny, které tam způsobovaly nějaký disbalans, který se pak právě projevoval v ty fyzické projevy, různé útvary, ložiska, bolesti, tak tím, že my to dáváme pryč a já tam pouštím tu energii, tak dochází k návratu rovnováhy v tom lůně. Jo? No a potom vlastně na závěr, abyste opravdu měli takovéto pochopení toho, co jsme vlastně dělali, jaké jsou ty vaše příčiny, tak následuje nějaký jako úvodní rozhovor, kde vám samozřejmě to s vámi všechno proberu, aby vy jste měli to pochopení, ale hlavně jste věděli, jak dál sami máte na sobě pracovat a co můžete dělat v praxi vlastně proto, abyste došli k tomu uzdravení. Jo? Tak, podívám se, co tady mám. No a to je asi takové to hlavní, co jsem vám chtěla dneska říct. A na závěr bych vám chtěla říct, pokud i ty seš opravdu už zoufalá z toho, jak ti ta endometrióza bere tu chuť do života, protože máš prostě každodenní bolesti, občasné bolesti, které ti znemožňují sportovat, normálně fungovat. Jo, co si řekneme, buďme k sobě upřímní, ničí vám to intimitu s partnerem. Ta intimita už pro vás není radost, není to pro vás potěšení, ale je to pro vás stres, strach, bude mě to zase bolet, bude to zase nepříjemné. Jo, už tě nebaví každý měsíc volat do práce a omlouvat se a vysvětlovat, ježíš, mě zase špatně, já už nemůžu přijít, jo. Každé píchnutí v podbříšku ve vás okamžitě už vyvolává strach o sebe, o to, co zase se mnou je, jo, a každý měsíc v podstatě přežíváš tu menstruaci, kdy jenom ležíš, polikáš ten prášek jeden za druhým, abys otupila tu hnusnou, pronikavou bolest a už seš prostě z toho nasraná, zoufalá, frustrovaná a toužíš potom zase žít normální život. Toužíš potom si ulevit od těch bolestí, od těch všech příznaků. Toužíš potom uzdravení, aby si mohla, když to řeknu blbě, normálně fungovat. Tak ti chci říct, že i ty to můžeš změnit.
nemusíš být na to sama, nemusíš se trápit a jít cestou pokus omyl, jak já a spoustu dalších žen. Ozvi se mi, napiš mi a i pro tebe jedinečná terapie Luna je možná a je to jedno z mála řešení, troufám si říct, které opravdu stojí za to, protože už se o tom nebojím mluvit, řeknu to na rovinu. Troufám si říct, že jsem jedna z mála terapeutek, která se zaměřuje na téma ženského zdraví, která pracuje čistě a bezpečně. Protože vím, s čím pracuji, prošla jsem se očistou, vím, s jakou, jak to říct, energií pracuji, dělám si před každým klientem ochrany, aby vlastně nedošlo k napojení na něco, co nechci. A hlavně důležité, co byste měli vědět, já jsem se rozhodla, že už nechci spolupracovat s ženami, které jsou v takové té roli oběti, protože úplně jinak se pracuje s klientkou, která přijde na terapii s takovým tím odhodláním. Jdem do toho, prostě chci se uzdravit, jsem fakt odhodlaná na sobě pracovat a chci proto něco udělat, protože toužím po té úlevě a po tom zdraví. A pak je rozdíl, když na terapii přijde klientka, já už tomu ani nevěřím, no, tak doktor říkal, že to stejně nejde, já už jsem zkoušela všechno možné a za to může máma, že vlastně mám takové bolesti, protože jsem měla těžké dětství a za to může můj manžel, on se ke mně chová hnusně a já jsem utrápená a za to může můj šéf, protože já jsem ve stresu a víte co, já se ani nedivím, že jsem nemocná. Pro takové ženy tady nejsem, jo, říkám to na rovinu, nejsem tady pro všechny, a jsem tady pro ženy, které mají v sobě ten zápal, i když je to třeba těžké, náročné a jsou z toho zoufalé, tak tam ale mají takový ten vnitřní zápal, ten plamen, jdu do toho, chci se uzdravit, zasloužím si to a budu proto něco dělat. Pro takové ženy tady jsem a chci vám říct, že pokud tam máte takový ten zápal a víru v uzdravení a potom budete pracovat s opravdovýma příčinami těch svých potíží, za mě je nemožné, abyste neměli nějaké výsledky. Jo? Tak jo, to jsem ani neplánovala, že řeknu, ale cítila jsem, že to chtělo jít ven a bylo potřeba to asi říct, no. Dobře, já vám moc držím palce na vaší cestě ženy. Přeji vám spoustu sil, odhodlání, a sledujte můj instagramový profil Vědomé ženství, kde máte aktuální informace, různý obsah tady k tomu tématu. Budu moc ráda, když budete sledovat můj tady kanál, také Vědomé ženství. A pokud byste chtěli nějaké bližší informace, napsat mi, přečíst si recenze, protože vím, že ty recenze, když vidíte ty příběhy těch žen, že to vám dává právě tu víru v to, že to je možné, tak recenze najdete na mém instagramovém profilu a na mém webu www.michaelazapletalova.cz. A já se na vás budu moc těšit a fandím všem ženám, které se rozhodly jít cestou sebepoznání, přiznávat si tu pravdu, protože touží po tom uzdravení. Tak jo, mějte se krásně a ahoj!